Dámy a pánové, vítám vás u další epizody ke hře Remnant 2. A jak to tak bývá zvykem, podrbkáme pejska a pustíme se do průzkumu vlastně tady toho menšího dungeonu. Takže hned jdeme na to. Počkej, mám přebyto? Mám. Jo, dobrý, otvírá se to. Životní forma detekována. OK, to bych mohl být já. No, nevím. Půjdeme třeba tady. Dobře jsem udělal. Nice. Hele, já si tam rovnou nahodím něco. Protože tohle se vždycky vyplácí. Tohle to máme na pesánka, to zatím máme zamčený dál. A já bych možná... Skill cooldown by byl fajn, ale já asi půjdu trošku do HPček, protože jako co si budem. Občas dostávám zbytečně podržce, takže ať vydržíme co nejvíc. To bylo. Proč mi tohle to přijde jak nějaký turety? Zatím nic nevidím, což je trošku divný. Ty jumpy, to je úplně skvělý. A už jsou tady. Ty jste takovej hnus. Tak. My se tam o ně postarají, to je v pohodě. Tohle to mě trošičku bolelo. Nebudu nic říkat. Půlka hápek pryč. Super. Hej. Pesan útočí. Ale když ten má damage. Wow. Okay, tohle to je nějaký horší taška. Dobrý, dobrý, dobrý. Ten je docela nepříjemný, no. On jak narašuje. To si děláš srandu, já si nechám narvat. Ale tady máme ještě nějaký... On jsem spadl. Kde se tam jde? Dobrý, dobrý. Máme? Prostě looting, že jo? Tak, přebíjíme. Já bych rád už nějakou novou třeba zbraň, nebo takhle. Tady v těch dungeonech by něco být mohlo. Nějak dneska bych chtěl doprozkoumat celou tady tu mapku. A uvidíme no, co se tady na té planetce skrývá. Tady nic jo. Jo, hele, hele. Tak, pesane, poběž. Jaké skladišťátko. A teda tady to vypadá trošku jak ve Vetřelci. Jdi a zabij. Oh. Jako ten pes je úplně boží. To nezní fajn. A dobrý. Jako hodně divný zvuky se tu ozývají. Dobré.
Já bych se měl healnout. Ty velký taťka. A sakra. A ty od mě nějaký chapadlo. Kde máš psi? Jo. Já jsem trošku nevěděl, kde on má tu slabinu. To se mi nelíbí. Nelíbí se mi slovo karanténa a to prostě, že mě chtějí killnout. Jdi napřed. Nic. Dobře, já si myslím, že půjdu tady tudy. Je tu podezřelej klid. Jo, nikdo. Nikdo nikde. Okej, nezahlédl jsem něco zahlíd. Haha. O, a tamhle něco fihajlovýho. Minuta, jo. Novej prsten, počkej. Kouknem, co dělá. Range damage. Okej. Okay. Dobrý. Luxnem do té elektriky, to celkem funguje. Nemám pesana, tady. Hele, nechceš něco dělat? Ne, ty vole, já jsem ho tady měl nechat. Dobrý. Myslím si, že šli i za mnou, takže trošku si máknem, přesunem se. Dobrý, on to tam vykýlí. Neskutečný boreček. Nevím, co se stane, ale... A sakra! To si děláš srandu, mi fakt zhebnem, jo? Vůbec s tím nemám problém. Takže jedeme znova a musíme si sakra máknout. Tady jsem zhebl. Jak to tady vypadá? Tady něco má, tam to přijde. Vírej! A vezmem to po pravý straně. Tady jsem umřel, což bylo fakt kousíček, takže škoda, ale měl bych to tady mít prozkoumaný, akorát na té mapce mám něco žlutýho a to samozřejmě chci. Tady a tady jsem něco mysnul. O, bedna, ty vole, to si děláš srandu. Velkej teďka. A tady to máme prozkoumaný nebo ne? No máme, ale ještě jednou to proběhnu. Teď si popravdě myslím, že jsem na konci něco mysnul. Nechce mi to psa. High form, jo. Rozumím, chápu. Tak pojď ke mně. Kamaráde, hlavně mě kryj, jo. O sakra! Au! Něco jsem pinknul, to jsem nechtěl. Dobrý. Jsem se uklikl. Oh, glad that's over.
Já si totiž myslím, že... Au, sakra, tady ten jak bouchne a ještě vystřelí ty krchly. Dobré. Kamaráde, krej mi záda. Ale já si myslím, že tady bychom to měli mít vyčištěný, ne? Okej, okay, mrknu na mapu. Jo. Máme vyčištěný. To znamená, že odsud mizíme. Ježišmarja, mně došla munice. Tak. Ne. Oh, pozor, není tady nějaká jiná. A hele. Že by nějaká secret místnost. Počkej, já si nabiju druhou zbraní. Já jsem totiž myslel, že spadnu úplně dolů a umřu, ale... Tohle to vypadá celkem zajímavě. Minuta, hm? Houston, máme problém, ale... Vydrž? Možná se dostaneme dál? A celá nová oblast! Ne, druhé patro. Můžeme jumpnout dolů, tam určitě nechci. Jo, nějaký záznamník, to se nám klidně může přehrát. Teď to neumím neumím otevřít. A tam je bedna. Nedokážu to tady vypnout? Jo, kamaráde, tak to zní docela dobře. Co je tohleto za gulu? Bez komplít. Hej. A do pr... Chtěl jsem říct do prdela, ale neřekl jsem to. Je, ona ta gule se přesouvá, to není dobrý. Hej, hej. Wow, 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 wow. Healing, rychle healing. Pesan tankuje, což je super. Au, au. A tyma, co to je za glitch? Nečekal jsem tady nějaký bosse. Ale on půjde, au. Au. Tohle to je bolestivý. Já jsem na hodně blbým místě, rychle healing. Pejsku, tankuj, taj, tankuj, tankuj. Dobrý, bude down. Co to bylo? Jo tak, počkej, co pak to tady máme? No jo. Použij checkpoint. Myslím si, že to máme. Jako, že na mě nalítne boss a kousne mě do zadku, s tím jsem fakt nepočítal. Sloty. Myslím si, že tohle je konec dungeonu. Ale, já si myslím, že se mi to tady otevře. My jsme killnuli tady, jo. Hele, hele, hele. Bedínka. Stamina. Hm? A něco zeleného, to nevím, co bylo. Počkej, chci se podívat na inventář. Jo, jasně. Resist proti blind... Oho. A co dělá tohle? Netuším. Netuším, takže měli bychom se vrátit nahoru, nebo respektive na povrch. Protože tady to máme hotový. To byl závěrečný boss toho dungeonu. Já jsem si právě říkal, jak jsme poprvé zhebli, že jsem nenašel vůbec bosse. A ono, hele, stačilo spadnout dolů. Tak, pust mě ven. Jsme tady. Okej, okay, podrubujeme pesánka, hodnej.
Ten pes je úplně boží, jako já si nemůžu pomoct. Počkej, a já odsud potřebuju... Au, ty vole! Dobrý. Tady tudy nahoru, že jo, abych se dostal až na povrch. Jo, jsme nahoře. Super. Tak, kam teď potřebuju? Já bych to prozkoumal ještě tady tím směrem, ať tady tu... No, tyhle, my tady toho máme dost neprozkoumanýho. Tady máme nějakou část. A tady ještě. Tak jo. Dneska bych chtěl doskouknout tady tu mapku, co tady máme. A pustit se do nějakého jiného světa, jestli nás to pustí, protože máme dost věcí na vylepšení tý naší base. Hej, chill. Takže to by bylo určitě fajn. To bylo. Hej, ale tak jako... Jako tato gameska asi ve více lidech musí být strašně pecká. Když máte kamarády, jak si to určitě zahrajte, já je nemám, takže hraju sám. Díra. Sakra, sakra. Co to vedle mě vidí to? A jasně, viděl jsem, au, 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 au. Blbý, blbý, blbý. Hele, zapnem si plamínek. Do prdela. Ne, neumírej, hlavně neumírej. Počkej, on tam je nějakej... Vedni mě! Se nejprve chci zbavit... No to si děláš ze mě! Ne? Dobrý, právě jsem zachránil svýho persana. Před jistou smrtí. Ježiš, já mám všechno vybitý. Teda... Kámo, já jsem přesto jen neviděl, můžeš mě ještě zvednout? Nečuchej mi k noze. Tak tohle jsem podělal. Jaký hnusy. To jsem hodně podělal, no, ale nepočítal jsem s tím, že tady máme novýho enemáčka, který střílí ty rakety. Ten je hodně nepříjemný. Tak. Aha, bezpečnostní výtah, je to vidět. Nahoru, prosím. To byl takový glitch boss. Tak, kudy já jsem šel? Ne. Sakra, kamaráde, ale... Tady člověk nemá ani chvilku. Umři už. Co to bylo? Co to bylo? Odkud, odkud? Tady fakt kolikrát poznáte, že po vás někdo střílí jenom z toho, jakoby jenom tak, že po vás lítají nějaký gule. No hele. No takhle ono to je slyšet, ale... Tak, tebe moc rád sejmu, než sem doletí. Kryty mu dáváme do motoru. S mou muškou, aha, dobře. Tak, a já jsem zhebl tady. Což znamená, že tady bude... Je to byl tady ten brouk. Tady bude hromada těch... ...ocasů. Tak, dobrý. Že jo. Počkej, já tam pošlu pesana. Co řeším? Přebiju si. Tak, jak to tam vypadá? Čistý, jo? Dobře. Budu ti věřit. Co? Co? O, do... Ty říkám, že to tady je čistý. No, jasně.
Beru čáru. Ne, kecám. Jde mi vyklepat. Super. Tak. A teď toho ducha. Ou, ty vole. Jako ten pes je boží, to je tank jako kráva. Ale, chill hoči. Dobry. Tak, hele. Já potřebuji tady tudy ještě jít. Nebo potřebuji, no, chci. To je to tady chci očouhnout. A trošku mě tady trápí ta mlha, protože ta mlha není kámoš. Je mi z ní doslova blivno. A tady máme dungeon ještě, ale ten už mám taky prolezlej. Něco se tady rojí. Počkej, mrkneme na mapu. Tady to máme. Tady to nemám prolezlý. A ještě pokecám tady s tím cápečkem. Tady mě to dál nepustí, se mě to taky dál nepustí. Hele, já si myslím, že zatím místa, kam jsme se mohli dostat, tak jsme se dostali. No, protože když jdu sem, tak mi začíná červenat obrazovka, znamená to, že se z toho pogrcá. Tak. Tady prostě máme úkol. Tak pokecáme tady s tím pánečkem zase. Nemohl si doplnit tu truhličku, že ne? Nazar. Hele, potřeboval bych, kamaráde, od tebe vědět. First and only of your kind I have encountered. If there are others like you, I have no knowledge of them. Jo, jediný svého druhu. Super. Hele, tohle to mě moc nezajímá. Tohle to už nám říkal. Takže ty už nám nic víc neřekneš. OK, nevadí. Nechtěl jsem vyznát pravdu. Takže jako co si budeme maličko tady bloudím. To mě pak napadá jenom zajít za tím cápkem úplně na začátku. A sakra. No jasně, tady jsem trošku píchl do vosího hnízda. Do robotího hnízda. Tak. Tomu jít taky flusnem. Dobré. Tady taky nějaký taťka. Dobré, dobré. Hele, to znamená, že já se fakt asi... Počkej, tady to je prozkoumaný, nebo ne? Jo, je. Tady se dá jít ještě nahoru, to vypadá. Já jako jediný, co ještě můžu udělat. Někdo pomí... Hoši, já se tady snažím vymyslet, kudy půjdeme dál. Jo, tamhle, já jsem ho nějak přehlédl. Tak ale, dobrý. A jdi, jdi ty. To byl hnusný zvuk. Uho. He, no dobrý, dobrý, dobrý. A máme novej spell na pesánka. Kdo za ty, jo, šmejde. Wow, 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 chill hoši, chill. Nech mi psa. Ještě jde. Dobrý. Tak, mrkneme, co to dělá. To je to mě docela zajímá, máme nový skill. Takže. Jasně, tady tomu rozumím, tohle to teď máme. Co dělá tohle? Maximální HPčka nám to zvyšuje. Při hýlování, ale mně se spíš líbí ten první. Tohle to máme.
No, o 2%, jasně, a zrychlí nám to smoothspeed. Hele, já to vyzkoušám. Protože já se budu chtít dostat, počkej, jde to tady ještě prozkoumat? Ne, nejde. Škoda. Jo, mně se to načítá, já, že to kvéčko nefunguje. OK. Mega jump. Tak, tady máme, odsud jsme přišli. Takže já ještě půjdu pokecat s tím... Za tou stěnou. Tím... kouřem nebo tyhle, co to je. Dobré. Ale ještě mrknu tady, jestli mě to pustí. Nepustí. Dobře. Já doufám, že pak se tady přes tu mlhu půjde nějak dostat, že by jako by bylo celkem fajné. Kvěčko se mi nabíjí, chvilku bude trvat. Ale ten moonspeed to není takový, no já si myslím, že mnohem lepší bude potom... Mnohem lepší potom bude ten, ta první schopnost. Tak. Upgrade? Na to já slyším. Čus, kámo. Jo. Upgrade můj equip. Hele. Já používám tady ty dvě zbraně nejvíc, takže pistol vylepšíme, ty vole, ta už má 11,5. No, to vypadá celkem dobře. Podrbeme pesana. No, vidíš. A chtěl bych docela pokecat s támhletím cápečkem, protože ten by měl prodávat už nějaký srandy. Jo. Tak, ukaž, co máš. Upgrady. Hele, tohle to se mi docela líbí. Co dělá tahle ta pastička? Stamku, jasně. Dobře, a kam si tohle to narvu? Napadá mě jedno místo, ale tam to asi nepůjde. To já jsem čekal, že to budu mít nějak tady. A v inventáři já mám tuhle tu srandičku. Řekne, to vypadá. Jo, počkej, to je nějaký ovládací. Tenhle ten nesmysl. Sám to tady píše. Hele, já si myslím, že tohle to musíme narvat právě k tomu za tu stěnu. Traily teď žádnej nemáme, OK. No. No, jsme rychlejší, ale ty vole, to mi nepřijde úplně jako nějaká petelice. Jako běží dobře, neříkám nic, ale já si to asi změním na to první, protože to mi přišlo zajímavější a tady ten bude dělat, tak tohle to bude hodně dobrý, to se mi bude líbit, ale tohle to je prostě redukce damage, což je fajn, tohle to je rychlost, na průzkum asi dobrý, ale není to úplně tak boží, jak jsem si myslel, nebo nebude to tak boží, jak jsem si myslel. Tak, hele, já potřebuji... Jo, to je ten poslední, OK. Aha. To mě vyplivlo tady a tady bych měl mít ten quest, jo, nebo... Počkej, tohle to je úplně jiná mapa, tohle to je nějaký menší, ne? No jasně, že jo. Jako musím říct, že maličko se tady ztrácím. Jo, tady to je červený, takže tam nepůjdem. Ale tady nás to už pustí.
Ale velký chrám, takže to je logický, že tam by se mělo jít, ale... Jo, tady jsou ty chodící pánové. Hrozně divný. Co? Víš co, tady asi bude lepší tohle. A hele. Lutík? Chci? Jaký shit? Je tady něco, co nevidím, nebo? Jo, tamhle něco lítá. Wow, ale počkej. Jsou nějaký gule. To je nějaký taťka lítací. Jo, roboty. Vyřešíme. Au. Vadím ohýnek, to je fajn. Tak ty taky spadni. Máš letecký povolení. Ty ty vole, to zpomaluje. Jasně, takže do těch jejich grců, co z nich vypadne, když je killnu. Wow, tamhle je ten. Tamhle je tady ten. Dobré, něco jsem mu ustřelil. Naplivej mu tam tohle. Jak se po mně sa... Jo, dobrý, hele. Tím mu odkryjeme... Au. Parchal. Odkryjeme jádro. Aj, dobrá. Jdi. Kolem mě lítají nějaký knížky, nebo? Ono je docela blbý. Tady tyhle ty, jak začnou krvácet, nebo to z nich začne něco vytýkat, tak ono to celkem dává nějaký hnus a zpomaluje to. Takže to není úplně příjemný. Takže bude asi nejlepší je killit docela na dálku. Ježišmarja, já mám mušku. Dobrý. Ten zhebl rychle. Já to asi nejprve okouknu takhle kolem. Jo, tak počkej, tady jsem přišel. Vyškrábu se tady nahoru. Nevíš krávu. A tady se mi z toho začíná motat hlava, takže tady nepůjdem. O, tamhle je něco čtyřnohýho hnusnýho. Já mu hlavu nedám, protože ji nevidím. Okay, co? Ono po nás? Háže tak knížky nebo něco, to je nějaká knihovnice. Ale děti. Hej. Hej, přebím. Oni jsou tady dva. Tak, jeden mrtvej, druhej mrtvej. Kámoš mě chtěl obejmout. Chápu, rád mě vidí. Na bůstě. Aha. Hej, nechce mi zežrat tak, ne? Pěkně ho kousnul do kolena. My po večerech cvičíme tady ty útoky. Tak tady máme nějakou loď, tam já se samozřejmě podívám, ale nejprve to tady chci očouhnout. Uá, ty vole, tohle to je damáž. To mi líbí. Tak, co pak tady máme? A tam se jako dostanu jak... Jo, tamhle, tady je cesta. Aha. Ty tam lezeš, je to tvoje? Není. Tak to je zajímavý, já tady vylezu. Tak, tam to vypadá, že bychom mohli jít. Okej, počkej. Tohle ty grcance z nich, ty mě docela štvou, protože to fakt dává docela ten slow a to se mi nelíbí. A tady vidím další nějaký ten. A radši si přebijem, oni jsou docela daleko a než se k nám dostanou. Jo, ale tady ten nás. Dobré.
Kámo, ty mě krej? No, dobře, tak nemusí. Další. Sakra! Tady to je nějaký knižní klub, ne? Co to bylo? Oh, ty vole, knížek moc! Ježí. Oh, chill. Kde máš tu věc, jak ti ustřem? Tady ty bůčky? Jo, to je ono. Záda chvíli, dobrý. Záda dobrý. Tak, tady máme ty roboty. Armor. To je něco, na co já slyším. Takže, cooldown. Jako, asi bych to změnil. Já jsem někde tady čet, že máme stamina, armor. Dáme si armor. To nezní dobře, rychle pryč. Poznatek. Když se hrabu v inventáři, hra se nestopne. Takže klasická koulo. Au, ty vole, kdo? Odkud? Proč? Mě bolelo. Takže klasická soulovka, no, abych tak řekl. Tam půjdem. Tam hned jdem, tam je nějaký velký psychiák. Tady, počkej, co je tady dole? Nějaká kaluš. Mám přebyto. Jseš dead? Nejseš. Haha, já jsem to myslel. Tu ještě někdo, kdo na mě pak skočí. Je tohle. Nic. Aha. Ale tak tam asi skákat nebudu. Tak a vypadá to, že jdeme do dungeonu. No nebo ne, čekal jsem, že pojedeme dolů. Nevadí. Bedínka, super. Zase jsem sebral něco z zeleného. Jo, to je nějaká ta pasta. Jako, ale musím říct, že třeba tato mapa, nevím jak na tom budou ty další, je chvilkama docela matoucí, že fakt nevím kudy jít. A nebo jestli jsem trotl, hele, možnosti jsou tu obě. Podrbeme, protože to musí být. Ale. Tak chmatni na ten kámen. Tak. A jdem to tady očíhnout. Mají to tady trošku rozbitý. A tamhle je. Počkej. Ale to bude lepší. Jo, tak jsem myslel, že dostane trošku větší damáž, ale nevadí, on přijde. Teď co to... O, ty vole, nemusíš do mě hned střílet. Jo, on tady chilloval, já přiběhnu, hned mu napálím do ksichtu. Pěkně, tyhle. Jako dostávám zbytečně moc damáže. Dobré. Blbý, co, kámo? Jo, bránil tady přesně nic. Dobře. To je lampička. Dobře. Dobře. Aha. Jasně, tohle to vám neskočím. Tady je další.
teď tam je víc. Bude? A ten má štít a nějakej sword. Zkusím tam tady ty. Tam na něj naskáčou. Dobrý. Ještě někdo? Co to je za hnus? Jo, to byl můj. Nevadí. Blbě nám něčů měl. Jo, pro změnu dolů, jasně. Dobrý, to jsem uklidil do zdi. Něco tu zapípalo. Radši je killnem, nevím, co to dělá. Superino. Vezmu si, děkuji, rovnou si to do něčeho narvem. Tak, hele, cože dělá ten spirit? Rychleji zgeneruje tohleto. To by nebylo špatné. Počkej, my tady máme novou věc. Lifesteal. Tak to je něco, na co já slyším, protože strašně rád mám věci, když útočím. A zároveň z nich žeru jeho živůtek. Ha. Dobrý, to nás trošku bude healovat, takže to asi bude fungovat dobře. Teda, jestli to tak fungovat bude, že jo? No, taky. Počkej, odsud. Tak sakra. Jo, dobrý. Tady tudy. Knoze. On spadl. A hele, tam jsem asi mohl seskočit. Jo, dobrý, ale sem ještě nepůjdem, protože mě teď zajímá. Kde to bylo? Tady, já jsem to nestihl. Protože já si myslím, že tam bude nějaká tajná cestička. OK, tak. Pojď. Buď toto bude blbost a zhebnu tam. A nebo... A ne, hele, svítí tady něco fialovýho. A sakra, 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 sakra. Jo, já jsem mu rozbil štít, jo, to jde. Au. To je tohle. Yes. Je tam napsáno recovery. To znamená, že to bude něco úplně božího. Co to dělá? Je to on, ne? Já si myslím, že tohle to teď se nám bude brutálně hodit. Bude nás to healit. Takže jo, takže se to sem opravdu vyplatilo jít. Tak, ale kudy teď odsud? Tady jsem přišel. To už je vlastně druhá taková secret oblast, na kterou jsme přišli, že jo? Vybíme. Počkej, ale... Jo, takhle. Tě mrknu tady nahoru. A truhla. Super. Hele, ten průzkum tady v té hře je hodně podstatný. Takže tady to jumpnu, jo? Tak, ale já teď popravdě vůbec netuším, kudy mám jít. Asi tady. Tohle to vypadá jak ve Vetřelci.
A nic toho není. Jo, tohle to je ten dlouhý výtah. Ale super! Máme třetí prstenek. Prstínek, sorry, co jsem to řekl za slovo. A vypadá celkem dost dobře. No, s tím jsem spokojený. Není tady ještě nějaká díra, kam můžu vlíst? Nevypadá to. Okay, ale tady to... Ah, tam vidím něco fialovýho. Tamhle taky. Kde? Dobré. Oh, co to bylo? To se... Jo, to je tady tenhle ten. Au, ty vole, co tohleto? Kámo. Já nemám nabito, jasně, nepotřebuju munice na to. Mhm. Nabí. Velkou gulu. Oh, ty vole, tak to je hnus. Tak to se mi nelíbilo. To se mi hodně nelíbilo. Ale je to fajn, fakt nás to regeneruje. Okej. Okay. Oh, to je ta gula. Dobrý. Tak nabíjíme. To je... Jo, to je zase ten můj tvoreček. Je tam letačka nějakej? Dobrý. Ty zač, umři. To asi nic. Můžu to jumpnout, jako tyhle ty skoky jsou úplně boží, to jsou úplně... Co se jde, jo. Hele, přestane, útok. Paráda, on se krásně otočí. To je ten frajer, pro který ho makáme. Teda, no, doufám, že je v pohodě. Počkej, co je tamhle na druhé straně? Jak říkám, průzkum je důležitý. Nic. Skvělý, to mám rád. Vemu si dvakrát. A počkej. Díkej tam. Jako sorry, ale ten pesán je úplně... Super, super. Nemám nějaký granáty. To nezní dobře, to mi nelíbí. Tak, přepneme. O, ty vole, co to je? Teď zničíme. A sakra. Au. Já jsem se zaš pryč nějak. Pryč. Tak, pes tam má trošku potíže. Co tohle to jako zase bylo? Pesánek se healuje, to je v po... Ty, proč jsem to nevzal? Já mám jako full? Nemám. Haha.
Tak, tamhle je další část, kterou můžeme prozkoumat. Což já udělám to, že mu plivnu do nohy. Jo, počkej, tamhle ten se taky zlobí nějak. Dobrej. Nula. Minul. Ježiš, ale to je pecka, jak se nám... Co se udělal? Ojo. Jak se nám doplňujou ty životy? Hodně pomaličku. Ale doplňujou, to je hlavní. Jo. Tak, můžu tady s tím něco tady jako udělat? Nevypadá to, ale mrknem. Tady to vypadá jako cesta dál, takže. Já kouknu tady tím směrem. Samozřejmě nejdřív na druhou stranu, než vede cesta. Co to vidí oko mé? Něco fialového. Další prstýnek. Čkej. Tohle to regeneruje, když je kilíme, že jo? A tohle to dělá co? Vydrž. Jasně, když máme míň jak 50% zdraví, zvýší hodnotu regenerace na 2 za sekundu. Dokud není dosaženo 50% HPček. To taky nezní úplně blbě. Tak není tady něco... Jo, tady byl ten robot, jak jsem mu střelil do paty. Jasně. Dobrý, ale tady to máme prohlídnutý, což je fajn. Už teď se to vyplatilo jenom kvůli tomu prstenu, že jo? A tady jsem nic nemyslul. No, nevypadá to. Tak, troška lootingu. Okej, dáme lítací šmej. Kamínek. Což já si rovnou k němu dřepnu. Nechci odsud to dejít. Nemám doprozkoumáno. Co to je? Co to je? Jo, nějaký záznam. Povede opatru výš, ale já se tady ještě potřebuji podívat, jestli tady není nějaká truhlička. Oh! Jo, chill, hoši. Víš co? Takhle, oni se tam o to postarají, ne? Hele, klidně na ně můžete útočit, nemusíte na mě čekat. Jo, takhle je tady... To byla jenom druhá cesta sem nahoru. Ty, co je tady uvnitř? Tam vypadá... Jo, to oni asi pobouchali. A hele. Otevřeme si dveře. Můžeš to tam... Nemůžeš to tam dát. Dobře, nechtěl jsem. A sakra. A ty vole, tak tohle to bude bolet. Ty taky bouchneš. Nelez ke mně. Vypadni. Jo, dobrý. To znamená, já potřebuji tady zase dolů. Nezabiju se. Ne, dobrý. S touhletou guličkou nic udělat nejde. Jo, počkej, já... Dobře. Ten tak nějak doufal, že pojedeme nahoru.
A tam dole něco vidím. Chci tam skočit? Nechci. Jo, Jsem asi umřel. Já poznám, ono mi to tam napíše. No. Tak ještě jednou a lépe. Okej. Jako oni jsou to, oni jsou to kamikadze, jo, ale myslím si, že fungují úplně skvěle. Dobrý, nebude po nás střílet tu. To bylo. Jak já se dostanu tamhle? To mělo jít přes tady ty dveře. Ale ty já neumím otevřít. Počkej, koukneme na tohle. Inspekt. Ty divnej fotbalový míč. A no, koukneme dál. Jo, tak jako netuším, kudy dál. Tamhle je ještě cesta jakoby dolů. Tady se to jump... No, to je hodně velká vejška. To si nemyslím. Já jsem zapomněl, že oni se tady resnou, že jo? Au, já stojím a čumím, jak to na mě letí. Ježišmarja, tady ten. Kolik vás tam je ještě? Dobrý, vyčištěno. Já si myslím, že mě chybí nějaký item prostě, kterým bych se měl dostat dál. Jo, tak tam určitě skákat nebudem. Co vidíš? Jo. Umři. Jako fakt hezky nám ty hápka naskakujou, to je parádička. Ale problém je, že já teď nevím kudy dál. Na blízko. Au, tohle to mě bolelo. Je. Něco za mnou slyším. A dobrý. Dobrý. Tak. Jako pes tam dostává trošku kotel. A je dobrý. Ne, to si nechodce ty. Au. A tohle to byl hnus, ten tady předtím nebyl, ne? Myslím si, že nebyl. To je tamhle to. Měl to trošku nakrklo.
Hele, tady už jsme byli. Tady nic prostě není. To vůbec nevyzkoušel. Hezký, takže granáty máme. Takový lako trošku. Dolů to skočit je asi hovadina, co? Tady jo. A tady to vypadá hodně hluboký, takže to taky dělat nebudu. A tady nás to sveze dolů, já to ještě zkusím. Ale to nic a tohleto... Haló, je někdo doma? Nic. Jako už víme, že tady dolů skákat je hovadina. A tam je něco fialového, takže tam budu určitě chtít jít. Tady s tím se nic nedá dělat. Nic a tady nahoru mě to nepustí. Co děláš ty? A heleme se. To znamená, že teď můžeme jít asi spodem. Já jsem si toho předtím vůbec nevšiml. Tak teď to otevřeš. A otevřeš. Co ty furt vrčíš, vidíš tady někoho? Jako tohle to potřebuji otevřít, jo? Ale to otevřu tady tím. A když tam narvu tohle, to tam nejde. Jasně, to se mi otevře, to je super, ale já bych to docela... Nemůžeš to vyndat? Podle mě tady něco přehlížím. Jo, protože tady je ta gůle. Tam bych to mohl dát, ať to odemknu. Je tohle to za popelnice? Nic. Jako vážně? Ty vole, tak to si děláš srandu. Já to tady koumám, jak se dostanu přes tady ty dveře. Je, tak tohle to jste neviděli. Ty vole, hodinu tady budu lítat, to se nedá projít, jak to mám udělat, vole. No, prostě, co se dá dělat. Otevř mi to prosím, protože to bylo asi nejvíc easy puzzle, který může být ve hře. Prostě vem guli a přenesí k druhým dveřím. Tak tady máme výtah, to je super. Hej. Tak ale tady se třeba nedostanu. Nevadí. Jedem dolů nebo nahoru? Nahoru. Ale co za mě děláte srandu? Takhle na mě nachystaný. Je to tam očekovat. Dobré, jo. Můžu tam jít. Poho, nevadí. Já si to tady čeknu sám, jestli to je bezpečný. Co to tady je za hnus. Někdo? Jo, tady.
Nice. Level 6. A to se mi hned vylepší, nebo to musím do toho kopnout já? Kde to máme? Traily? Ne, to se mi vylepšuje. OK. Rozumím. S tím jsem v pohodě. Tak co když... Aha. Tak počkej, ale já to tam asi nejprve prozkoumám, až potom zavřu ty dveře, protože nevím, proč jsem to udělal v obrácení. Tak, nějaký srandičky, blinding orb, OK. Tak jako tady to mám jumpnout, jo? Oho! Dobře. Tak tohle to celkem vyšlo. Co tohle to? Nic. Ne, já se budu chtít dostat tamhle dolů a ty dveře otevřít, že jo? Takže... Blbý, co? Jo, tady potřebuji tu gulu. Je, hele. Super. Super, super. A tak teď jsme... teď jsme nad tou sochou. Aha. A tím pádem, já když si tady tohleto vezmu. Dej to sem. Děkuji. Jo, já vím, co to je, už to beru asi... Po sedmý. Tak dej to tam, jasně. Takový univerzální klíček. Tam jedem, dolů. A hodně dolů, není tady zase něco, kam můžu jumpnout? Nevypadá. Zkratečka, superíno. Dobrý, jasně, a tady vyjedeme k tomu kameni. A sakra. E.T. boss. Nech mě, chill. Wow. Au. Já jsem na hodně blbý místě, potřebuji odsud. Sakra. On mě tady ubije, to jsem naběhl tak debilně. Pryč odsud. Rychle healing. Čumím, že to šlo proskočit. Aha, tohle to není dobrý. Já poznám. Ty máš to oko. Wow, chill. Aha. Dobrý, on se jenom maličko steká. Tohle třeba dobrý není. Nabí. Myslím si, že je dead. Tak, teď jsme dostali spoustu věcí. A nový prstek. Tak, mrkneme, co jsme dostali. Jasně, tohle to je slow. A mě nezajímá. A počkej, prsteny. Tohle to třeba je dobrý. Tak, co děláš ty? Skill duration.
to asi úplně nepotřebuji. To bude dobrý třeba, jestli tady bude nějaký vyvolávač nebo takhle. V jednice byl, tak doufám, že tady to bude stejný. A dostal jsem ještě něco? Jako trail žádnej, ok, stejná jsem nechtěl. Hele, asi nic. Dobrý, nezabije mě to. Jo, tady taky máme narvat tu gulu. A tady to je uzavřený. Fajn. Ten ale nebyl moc těžký. Ono to hodně dělá fakt ten pes, že on často odláká pozornost, tankuje a takovýhle ty srandičky. Takže to je úplně, myslím si, že na solo nejlepší klasa. Tak a kam jsem se nedostal, tak tamhle. A počkej. Počkej. Protože já tady už to potřebovat nebudu, protože tam už jsem byl, že jo. Prozkoumaný to tam máme. Jasně, hro, vím, co to je. Tak. Se běhneme zpátky dolů, tohle to už jsem slyšel, že jo? Jo. Já to potřebuji narvat tady k těm dveřím, což znamená, že to bude asi tohle. A tam se dostanu jenom, hele, ale tak jako. Tak ty vole, jak se tam mám dostat? Jo, já to potřebuji narvat sem a počítám, že to se mi otevřou tamhle ty dveře, takže. Mí tady nějaký čudlítko, který přehlížím. Ne, vypadá to. Tohle ta gůle, nic. Tak tady to je cesta to, tam úplně nepotřebuju. Já mrknu ještě zpátky. Ale myslím si, že tady tu lokaci máme vlastně vyčištěnou. Až na tu jednu místnost. Jo, tohle to je v cajku. Okay, tady se dostanu. Jo. Odsaď jsem jumpl. A tamhle něco je. Oh. Prostě já se tam musím dostat. Tak tady to je uzavřený. OK. Jo, tak tady bych určitě neskákal. Tady taky ne. Tady se skočit dá. Dobře, tam je ale nepotřebuju. A tady taky ne.
A je tohle to už moc vysoko na mě, nebo není? Oh, ty vole, tady ty skoky, ty jsou extrémní. Počkej. Jsem tady opatroníš, to je v cajku. Aha, tak tohle to jsem mohl vyřešit úplně elegantně. Ale co když slezu semhle? A tak to bylo blbý. To bylo špatný. Já si ale nemůžu pomoct, já si myslím, že tam tudy nějak ta cesta povede, že jo? Takhle skočit nebo... A jo, počkej, tamhle. Má nějaký trouba problémy. Jo, protože ze zhora já skočím tady na to. A k čemu mi to je? No, k ničemu. Dostat se tady a jumpnout... A ty vole! Půlka hápek vždycky. Dobrý. Ještě to tady očihnu, protože mě to nějak nedá. To tam je výtah, kam já prostě potřebuju. Tohle to asi nepřipadá v úvahu, že bych skočil, co? Uč, no ty vole, to ale asi nepůjde. Sorry, že tady takhle chcípám, ale prostě já se tam potřebuju dostat. Opravdě si myslím, že tudy ta cesta povede, takže... Hlavně támhle se potřebuji dostat. A já si myslím, že to prostě tady tudy tam proskočím. Dej tam tu gulu ještě. I když počkej, ne, nedávej tam. Nepotřebuju, že jo? No, to se dostanu tady a to mi je celkem k ničemu. Jo, ale tady... O, počkej. Aha, takže tudy se sem jde. Dobře. Problém je, že já teď nemám tu... Sakra. Ale už vím, jak se tam dostat, to je hlavní. Ale nevím, kde sebrat tu jednu kouli, no, na ty dveře. Hej, co to je? Kde ty se tady vzal? Jako tady tu kůli potřebuju. Sem se jinudy nedostanu, takže musím ten výtah dát dolů. Ale ta epizodka bude trošku delší, takže snad to nevadí. Ale chci na to přijít. Jako vážně. Pec. Umřel?
Dobrý. A tady taky máme ty dveře zavřený. Což mi úplně jako nevadí. Tak, tohle to si půjčím. Ježí, dělej, vem to. Tohle to je maličko nemilý, no, když provádím nějakou akci, ani do mě můžou furt střílet. Tak, teď mám vlastně všechno, co potřebuju, jo. Vítám si, jdeme dolů, přeskočím z něj. Tak, jeď nahoru. Nejprve kouknem tady. A jo. A pak vlastně tím vítám se skočím dolů a tam se otevřu ty další dveře. Yes. Dobrý. Sorry, já jsem dneska trošku natvrdlej, takže mi všechno trvá nějak dlouho. A tohle to nás... Jo, to vyjedeme zase nahoru. A tam já vlastně chci, protože to je ta tajná místnost. Yes. Okay, a to dělá co? Jo, hele, to je amulet. To je náš první amulet. Přímé poškození způsobuje nepřáteli a jakékoliv další poškození během 2 sekund se sníží o 50%. Jakmile obraný buff se zruší, veškeré příchozí poškození nositele se zvýší o 15%. OK. Asi dobré. Jinej nemám, takže si ho nechám. Tak. Tak tady to máme vylutěný. Tady už nic nepotřebuju. Kde je ta gule? Tady. Tak tady mu potřebuji dolů, že jo? Yes. Wow, ale ono nám to jako sežere docela hápka. Tady už ne. Prdni to tam. Nevylezlo tam tak nic. Ne. Wow, tyho, já podle mě objevím úplně nějaký mega... tady to září celý fialově. Co to je? To je ten amulet. Dobře. Počkej, proč mi to tady svítí? Jo. Shield skill duration. Jo, ty vole, já jsem úplně... Oh. Takže, tohle to nás healne 70. Jo, tohle to vytvoří štít. Okej, okay, tak tohle to je docela zajímavá srandička. Na 20 vteřin. Jo, ale... Počkej, tam si můžeme naházet taky srandy. A to jsem nechtěl, sorry, na to jsem kliknul omylem. Shield. Redukuje stamku, OK. OK, může být. No, jako tohle to vypadá docela zajímavě. A to nám teda poskytne ten štít, jo. Hýlne nás to a dá nám to štít. OK, dobře. Dobře, dobře. Tak já si myslím, že tohleto jsme teď docela vylepšili equip. No, ale bylo to tady náročný s těma dveřma, neříkám nic. Nebo aspoň na mě.
Tak, přesně. Po Google to tam, tady dolů bych neskákal, chápu? Ježíš, to se povedlo. Takže jo, nicméně já to tady pro dnešek zapíchnu. Myslím si, že jsme toho zvládli hodně. Kolik jsme dali bossů? 2? Asi jo. Prozkoumali druhou mapu vlastně na jednom světě a brutálně jsme si upgradeli equip. Nicméně, pokud se vám epizoda líbila, já budu moc rád, když nahodíte like, případně odběr, jestli ještě nemáte, a my se uvidíme u pokračování. Takže jo, díky moc a čus.